Co bylo před Bohem? No tak před Bohem nebylo určitě nic, protože Bůh, ten je všude, to je vlastně to, co vidíme a vnímáme, to je Bůh. Ten není nikde zalezlej, on se dovede sám o sobě postarat a je předsakramensky chytrý, dovede čelit nějakému nebezpečí. A tak jsem se říkala, než byl Bůh, co bylo, a nebo vůbec čeho začal tvořit. Tak jsem přišla na to, že nebylo nic. A co když to nic je právě Bůh? A on to vede z toho něco udělat. A to jsem teď o tom furt přemýšlela. No a tak jsem přišla, že nebylo nejdřív nic.